Ahoj stavebníci! Dneska se spolu podíváme do podkroví E4 domu, kde provedeme instalaci parozábrany a necháme provést první kontrolní blower door test. Tak pojďme na to! Abychom se mohli pustit do realizace sádrokartonových rastrů a rozvodů rekuperace, bylo nejprve v podkroví potřeba provést instalaci parozábrany. Na webu deck.cz jsme objednali parotěsnící folii Deckfall NAL 170 Speciál, která je k dispozici v balení po 75 metrech čtverečních. Jednotlivé pruhy folie k sobě budeme lepit hliníkovou páskou Deck Tape Reflex a na stěny bude parotěsná folie přilepená tmelem na parozábrany Deckfall Mastic. V jednom z předchozích videí, ve kterém jsme se věnovali rozvodům rekuperace, jsme zmínili, že všechny kabely i potrubí jsou vedeny v mezeře mezi parotěsnou folií a sádrokartonovým rastrem. Díky tomu nebylo nutné zaměřovat se na detaily v místech případného prostupu kabelů parotěsnou folií. V každé místnosti jsme si nejprve změřili její délku. Na každou stranu přičetli přibližně 20 cm rezervu a poté nůžkami odstřihli z role potřebný kus folie. Abychom měli jistotu, že parotěsnou folii umísťujeme rovně a snadněji se nám zachovával přesah folií v šířce 10 cm, kreslili jsme si na folii fixou čáru. Současně před instalací první folie jsme si odměřili a na krokve vyznačili potřebnou vzdálenost od zděné příčky. Ideální je instalovat folii ve 2 lidech, nicméně pokud jsem byl sám, přichytil jsem si nejprve sponkovačkou celý pruh folie pouze na jednom okraji a následně ji postupně urovnal a přisponkoval na dalších místech. Po rozmístění a přisponkování všech folií přišlo na řadu přelepení spojů hliníkovou páskou Deck Tape Reflex. Důležité je pečlivě spoje přelepit a pásku uhladit, aby byl spoj dokonale těsný. Páskou Deck Tape Reflex jsme přelepili také všechny sponky a pod stavěcí třmeny či pružinové závěsy sádrokartonu bychom měli správně použít pásku Deck Tape SP1. Kolem střešních oken jsme použili originální manžetu z parotěsné folie s označením Velux BBX. Součástí balení jsou kromě manžety také šrouby, kterými se manžeta přichytí v rozích do rámu okna. Dále plastový nástavec a tužka, s jehož pomocí se manžeta snadno vtlačí do připravené drážky v rámu okna. A nakonec i oboustranně lepící páska, se kterou je možné manžetu přilepit k parotěsné folii v podkroví. Manžetu po rozložení nejprve nástavcem a tužkou vtlačíme do rámu okna. Následně pomocí dodaných vrutů manžetu spojíme v připravených otvorech s rámem okna.
Pro snadnější práci jsme si ještě manžetu přisponkovali na několika místech ke krokvím a nakonec jí páskou Deck Tape Reflex připojili k parotěsné fólii v místnosti. Když jsme měli spojené všechny pásy parotěsné fólie a přelepené sponky, přišlo na řadu napojení fólií na stěny v místnosti. K napojení jsme koupili tmel na parozábrany Deckfall Mastic. Tmel jsme nanášeli na stěnu v místě, kde jsme instalovali první parotěsnou fólii. Na nanesený tmel fólii opatrně přitlačíme a spoj lehce uhladíme. V místě přesahu 2 folií jsme tmel nanesli pod i nad folii, abychom měli jistotu, že spoje budou opravdu vzduchotěsné. V ložnici jsme si před realizací parozábrany připravili rozdělovací boxy pro rozvody rekuperace. Na celou realizaci rozvodu rekuperace se můžete podívat v odkazu pod tímto videem. S parotěsnící fólií jsme si museli vyhrát i kolem připravených průchodů stěnou, kterými budeme později protahovat potrubí rekuperace. Před realizací sádrokartonu jsme chtěli mít jistotu, že parotěsnou fólii máme nainstalovanou správně. Proto jsme objednali kontrolní test vzduchotěsnosti, takzvaný Blower Door test, který by odhalil případné chyby dříve, než vše zaklopíme sádrokartonovými deskami. Test naštěstí prokázal, že k únikům vzduchu přes parotěsnou vrstvu nikde nedochází a my jsme se tak mohli pustit do dalších prací. No a tou další prací je již zmíněná realizace sádrokartonového podhledu v podkroví. Na tu se podíváme v některém z příštích videí. Do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří.